jsme tady u zemské brány a už tady máme divokou orlici. Máme tady ledopád. To je až tam na tu skálu. No, vyskytl se nám tady menší problém, protože tu je ledovka a můžete lehce sklouznout. Prostě tato ledovka to dále pokračuje až tam. Totiž tady toto místo vůbec není v zimě takové dobré, jsou tady ledovky a teďka pojedeme na hrad Podštejn. Už jdeme na Podštejn, tady touto cestou, jo, tam by měl už být. Už jsme tady na Podštejnu a je to taková menší zřícenina hradu. Je to nádherný výhled. To je nádherné. Takže už jdeme na bowling, už se připravujeme. Bowling byl nádherný, všechny 4 kola jsem vyhrál, takže jsem profík. Už jdeme na tady k velkou deštnou, je tady k cesta. Je tu hodně sněhu. Nevím, jestli vidíte tu rozhlednu, ale je tu. Půjdeme společně na tu rozhlednu se tam podívat. Už jsme skoro nahoře. Jo. Jsme na vrchu. Kouká tu vítr. A moc výšky nemám rád, takže já už jdu dolů. Už jsme na konci videjka a tady, kdybyste chtěli vědět, na jakém jsme hotelu, tak jsme na hotelu Studanka. Takže kdybyste tady chtěli přijet www.hotelstudanka.cz